Anička nám tady leží na notebooku. Na mém notebooku. Moje Anička, no a sundala mi klávesnici, což je bezva. Tak tu z lidi, dneska tady pro vás máme 5 věcí, které děláme úplně všichni. Když se koukáme na staré fotky na Facebooku, tak vůbec nechápeme, jak jsme se takhle mohli vyfotit. To si děláš srandu, to snad ani není možný, to nemůžu být přece já. Když dáváme USB do notebooku, tak ho tam dáváme vždycky tou opačnou stranou. Sakra! Všichni nesnášíme, když jsme na záchodě a dojde toaleťák. Konečně. Na ty časy s tebou nikdy nezapomenu. Když jdeme spát, tak si všichni obracíme polštář na tu studenou stranu. Všichni se chodíme koukat do lednice, i když víme, že tam vůbec nic není. Zase tu nic není. 20 minutes later. To není možné. Tak tohle je všech 5 věcí, co děláme všichni. Můžete se těšit na další videa, podpořit nás lajkem, komentářem nebo odběrem. A čau!